Čauky, dneska jdeme si barvit vlasy, už mám docela odrostly ty kořeny, takže klasicky budeme barvit vlasy Custom Cream Gloss. A tady nejsem sama, ještě jsem s kamarádkou, s Dášou. Většinou prostě takhle barvíme si vlasy spolu. Jakou barvu jsme ti vybrali? Rozhodovali jsme mezi mega tmavou a tou ledovou moča. Mm-hmm. A dáme to světlejší, jako na leto je to lepší, si myslím. A tu tmavší necháme na podzim, jako je takový spíš vibe. Mm-hmm. Takže dneska to 51.02 a prostě pak se podíváme na ten result, snad to bude good. Mm-hmm. Mně jsme vybrali tuhle tu barvičku 223 Natural Gloss. Světlejší než černá. Yes. A teďko vlastně mám prostě špinavé triko, samozřejmě už 3 přípravky na to. První je to oxidant, do oxidantu dáte prostě tohle, co je v tyhle tube, tu barvičku, pak zamícháte, a pak si to prostě krásně dáváte na kořeny a plak, na celé vlasy. A pak jdete opláchnout, ještě tam použijte samozřejmě balzám na vlasy. Ještě máme tady rukavičky, takže všechno máme vždycky v tom komplektu prostě s tou barvičkou, proto miluju Custom Cream Gloss. Je to spolupráce s nima, ale já opravdu, je to prostě skvělý, ty barvy jsou krásné a hlavně je to pohodlné, nepotřebujete žádnou mísu nebo já nevím, ještě něco. Takže jdeme na to, kamo. Prostě děláme content. Kroužíme. Kdyby náhodou. What? Hello, takže takhle natáčíme spolupráci. Bing, bing. Zatřepat. Promíchejte. My to děláme už po třetí a ani můžeme zapamatovat. Kontrolujeme, tady máte velký návod, ať prostě uděláte to správně, ale nic to těžkého není. Dáváme to do lahvičky, zavřeme to takhle krásně a zatřepáme. Takhle vypadá proces natáčení. Koukám na sebe do zrcadla a natáčím na zadní kameru, ať máme prostě co nejlepší kvalitu. Tohle mě čeká taky. Už jsme se naučili nedělat to dvě zároveň, protože vždycky Máša to pak drží na sebe déle než já a tím pádem ona tu barvu má hnusnější. A tentokrát... Prosím, já nedržím déle než ty. Prostě dělá mě masáž u hlavy. Minule jsem měla krásnou barvu, to jedině mě vyšlo špatně. No, protože jsem chtěla zrzalu, moc to nevyšlo. Moc to nevyšlo, takže jako tentokrát musím čekat po frontě, víte, jako na ten luxový servis vždycky musíš počkat, ale to se vyplatí, víte co. Pořádně tam, dáváme do koržínku. Yes, o tak. By the way, ta barva vůbec, jako ona smrdí trošku, ale není to ten toxický amiák, jo, jak smrdí, takže úplně v pohodě. Trošku teď mi Dáša pomáhá, protože já mám už docela dlouhé vlasy, ale kdybych měla kratší, klidně bych to udělala sama. Ale když máte prostě takhle kamarádku, která je šikovná, tak proč ji nepoprosit tam nějak trošku pomoct, že jo? Dáša vždycky ráda pomáhá, že jo? Dáša je master prostě na u nás se tomu říká, master na vše ruky. Master na všechny ruce. To znamená, že umí úplně všechno vždycky. Zhruba 10 minut jsme to nějak dělali na hlavě a teďko 10 minut ještě zhruba 10-15 počkáme a jdu si to pak umýt. Teďko jdeme barvit vlasy Daši. Podívej se na mě. Takhle naše špinavé vlasy vypadají před. Dík. Ta barva nesmrdí. Ne, voní jako milunka. Přesně. Ten systém úplně stejný u toho cream glossu. Opravdu ten cream gloss mám i trošku radši než ten natural gloss. Nevím, ale uvidíme, jak tahle barva bude vypadat. Hello everyone. Teďko děláme Daši. A já už rychle půjdu si to... Takže ukáž. Hele, podívejte se tady na přirozené světlo. Jo. Jo, takové moje vlasky. To teďka jsou zmokra, jo? Jo, ještě jsou mokré, teďko jsme umyli si vlasy. Používala jsi ten balzám, který tam byl? Yes.
Podívejte se, i hnedka jsou jak lesklé. To je fakt jako tam i balzámy, které jsou v balení, jsou fakt top. A i ten odstín je fakt rozkošný. Teďko ještě trošku počkáme. No a já budu prostě, už jsou vidět, že moje kořen je takové tmavší. A je to skoro černý, ale není to černý. Já miluji takovou barvu, která prostě tmavě, tmavě hněda, ale není úplně černá. Takže já si myslím, že bude to tak akorát. A tam ten balzám zase jsem použila, ten je fakt fantastický. Moje kudrny budou úplně krásné. To jsem si jistá, čekáme, ať to uschne. No. Tak tady už máme vysušené, podívejte se, no prostě krásné lesklé ty vlasy. Plně, wow, jehy. Ta barva je fajn, moc podobná, jak to bylo předtím. Takže jako nejsem zklamaná, ale jako zcela mi ta barva se líbila, takže úplně v cajku, recommend. Je home. No a takhle moje vlasy vypadají. Je to prostě taková, jak předchozí popravdě barva, ona bude ještě světlejší, ale mně se strašně líbí, že se to prostě obnovilo. No, já jsem obsessed. Co říkáte na tuhle barvu? Za chvíli jedu do Turecka, takže jsem potřebovala nějaký refresh. Nezapomeňte sledovat a hodit like pod toto videjko. Uvidíme se příště. Pa!